Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, milí posluchači. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek, máme po 19. hodině, jsme tu zpátky s našimi programy. Čeští Piráti podali trestní oznámení na Nelu Liskovou za sdílení článku pirátské místopředsedkyně Olgy Richtrové. Mělo se přijednat o hoax, jenže jde u Pirátů rozpoznat, co je pravda a co hoax. Nela Lisková preventivně sdílený článek stáhla z internetu, ovšem to Pirátům nestačilo a podali na ní přesto trestní oznámení. Vyšetřování se vede v Praze, která je pod vedením pirátského primátora Zdeňka Hřiba. Jde o politickou objednávku a mstu Pirátů, začíná se rozmáhat politický teror kruhů pražské Havlérky. Budou takzvaní pravdoláskaři častěji vyhrožovat tvrdým oponentským kritikům a názorovým platformám za pouhé sdílení informací na sociálních sítích, kde končí svoboda názoru a začíná kryptofašismus majitelů jediné pravdy. A jaké jsou vnitřní poměry Národní domobrany, která se v sobotu 15. února na své pražské schůzi velitelů krajských domobran zbavila Nely Liskové, která Národní domobranu spoluzakládala a stála od počátku u jejího budování. Sledujeme proces politizace Národní domobrany a rezignaci na její základní pilíře a činnost. O tom všem si dnes budeme povídat s Nelou Liskovou. Neli, vítej na Svobodném vysílači, ahoj. Ahoj, dobrý večer. Nejprve se v této části rozhovoru pojďme věnovat od počátku a na bázi kolem českých Pirátů. Jednou z místopředsedů této strany je Olga Richtrová, sestra dalšího pirátského poslance Mikuláše Ferjenčíka, který je prý přezdívaný Torrent, mimochodem, jsem se dozvěděl. Podle toho peer-to-peer downloadru. O Mikuláši Ferjenčíkovi víme, že studoval 2 roky na Brentwood School v Essexu ve Velké Británii za peníze z grantů nadace Open Society Fund Praha George Sereše, spolupracoval také s Naračním fondem rekonstrukce státu Karla Janečka. Nicméně zkusme si blíže představit tyto poslance, co je to za poslance a jaké mají postavení v pirátské straně, co o nich víš. No upřímně, pokud jde o paní Richterovou, tak její nějakou činnost nebo nějakou politickou aktivitu jsem příliš nezaznamenala. A samozřejmě, že Piráty jako takové nemůžete přehlédnout, že jo? Takže co se týká jejich veřejných vyjádření, tak to opravdu člověka mnohdy pobaví a pak jako zjistí, že se máš smát nebo brečet, protože opravdu Piráti to je kapitola sama pro sebe. Takže vím asi o nich tolik jako všichni ostatní, jako, že jo? Protože sledujeme kauzu Hříb, sledujeme, kolik přichází Česká republika miliard díky hloupostí primátora pražského, víme, jakým způsobem se Piráti staví k otázce, ať už vzdělanosti sociální politice, ať už se staví k imigrační politice, která je vlastně z mého pohledu naprosto jasná a zřejmá. Nicméně, koho chleba jíš, toho písin zpívej, a v tomto duchu pochopitelně Piráti financovaní Sorosem, protože to je Sorosova mládež, tak to asi nebude úplně tajná informace, že jo, to si budem povídat. Takže k Pirátům se myslím mohu vyjádřit asi úplně stejně jako každý český rozumný člověk, který má trochu povědomí o tom, co je správně a co je špatné, který má trošku intuici a schopnost rozpoznat, co je za hranou a co je ještě přijatelné. Co se týká Pirátů, tak si myslím, že je za hranou absolutně všechno. Pojďme raději dál. Na internetu před několika týdny koloval údajný výrok místopředsedkyně Pirátů Olgy Richtrové, který, jak ona sama tvrdí, nikdy neměla pronést. Co bylo obsahem toho jejího údajného výroku? Obsahem toho výroku bylo, mám pocit úplně přesně, teď už nevím, protože jsem to stáhla bezprostředně potom, ale jednalo se tam v podstatě o startovací byty pro migranty, což se mi jako samozřejmě docela dotklo, protože jsem si říkala, jo, tak to je dobrý, no, tak jako my tady budeme dávat startovací byty muslimským imigrantům, kteří do státní poklady nepřispějou nikdy v životě ničím, a naopak nás budou vysávat. A v podstatě potřební, kteří tady skutečně potřebují pomoc a žijí na hranici bídy, jsou tady naprosto v politiky přehlíženi, takže to mě docela naštvalo. Já jsem tady tento příspěvek sdílela někdy v srpnu poprvé a asi mě zaujal natolik, že jsem si to potom časově jako nějak neuvědomila a sdílela jsem ho potom znovu. Jo. Co se týká toho srpna, tak to nějak proběhlo bez povšimnutí. A co se týká toho sdílení teď, zhruba před těmi 2 měsíci, no tak to teda byla lavina, jako jo. To jsem teda koukala, protože víceméně se ozvali všichni příznivci Pirátů.
s výhruškami, jak budu platit pokutu 300 tisíc a že prostě je to výmysl. No já teda nevím, jo, protože v podstatě podívej se, ty sdílneš nějaké info. Dobře, je tam třeba uvedený zdroj, autor článku. Spojíš se s autorem článku a zeptáš se, hele, tak jako jak to teda vypadá, jako řekla to Richterová, neřekla, autor článku ti řekne, jasně, že to řekla, já jsem s ní dělala rozhovor, jo, a Richterová to řekla. Následně mi Richterová na Messenger posílá, prosím vás, stáhněte to, já jsem to nikdy neřekla. A kde je ta pravda? Kde je ta pravda a za co teď chceš člověka soudit? Za to, že ti lže jedna strana nebo druhá strana, to je jedna záležitost. A druhá věc je ta, že v podstatě ty jsi jako mezi mlýnskými kameny a máš být v podstatě v konečném důsledku ten, kdo ponese zodpovědnost za to, že obě strany si vymýšlejí třeba, jo. Takže to je docela zvláštní přístup, no. To je možná škoda, že právě ten rozhovor nebyl vedený v nějaké zvukové formě, to znamená, že by se dalo úplně v pohodě dosvědčit, a pokud je to psané formě, tak je ta prokazatelnost poměrně hůřeji dohledatelná. Nicméně ty si tento její údajný výrok o poskytnutí bytů migrantům sdílela na sociální síti stejně jako tisíce dalších lidí, je to tak? Jo, jasně, sdílela jsem to stejně jako tisíce dalších lidí, nepsala jsem k tomu ani nějaký jako subjektivní komentář, jako dala jsem to tak nějak do placu, ať si prostě lidi udělají vlastní názor. A to mi právě na tom docela překvapilo, protože přesně toto byl argument, když jsem byla vyslýchána kriminální policií v Praze, tak jsem říkala, dobrý, ale jako já jsem to vlastně sdílela jako další třeba desítky tisíc lidí. A jenom proto, že se nějak mediálně prezentuju, že jsem třeba veřejně známá osobnost a mám na Facebooku teďka nějakých 14 tisíc lidí, tak jenom z toho důvodu jako se potřebují jako uvařit na mě. No tak to je teda opravdu jako zajímavý, jo, protože víceméně já to takhle osobně vnímám. Že kdyby to sdílela tento příspěvek třeba nějaká Maruška z Horní Dolní, tak by paní Richterovou asi tolik nezaujala, jako když ze sebe může dělat chudinku na sociálních sítích, co jí ta Nela Lísková udělala, jak si to mohla dovolit. Nela Lísková neudělala nic. Nela Lísková vlastně sdílela veřejně dostupnou informaci a v případě, že tady hrajeme na demokracii a ctíme tady nějakou svobodu slova, pane bože, tak jako o čem je tady řeč? Po tvém sdílení tě pirátská místopředsedkyně Olga Richterová kontaktovala, aby ti vyjasnila její pozici ve vztahu k jejímu údajnému výroku. Co přesně ti napsala, jsme si prozradili. Můžeš nějak doložit její zprávu, nebo co ona ti napsala? Vlastně, že to jenom neřekla, abys to stáhla. Ona mě napsala, mám tu Messenger tu zprávu, napsala mě jako dobrý den, chtěla bych vás požádat o stáhnutí této informace, protože jsem to nikdy neřekla. Aha. Na základě toho se mi vyhověla, jo, řekla jsem si OK, tak třeba opravdu to neřekla, nevím, nejsem prostě detektiv, abych zkoumala, jestli to řekla nebo neřekla, ale vyhověla se mi a tuto informaci jsem stáhla. Paradoxně po stáhnutí této informace byla další lavina těch příznivců ve smyslu, nemyslí se, že když si to stáhla, takže je konec. Tu pokutu 300 tisíc, 100% Lísková zaplatí. takže... To znamená, že ona se zachovala tak, že v rámci vaší osobní komunikace ona přislíbila výslovně, že pokud daný stav stáhneš, nebude vůči tobě podnikat jakékoliv další kroky, zaznělo něco v tomto směru ze její strany? Ne, ona mě vůbec o nějakých krocích, které bych chtěla případně podnikat, nezdělila nic. Tyto kroky podnikla advokátní kancelář Filip Hajný, která pracuje pro Piráty. A nevím teda, jestli byla iniciátorem ona nebo Bartoš, jo, to teď samozřejmě nevím. Nicméně to trestní oznámení je podané jménem Pirátské strany, nikoli jmenovitě v rámci Olgy Richterové nebo Ivana Bartoše. Takže v ten moment, když jsem se vyjádřila veřejně, že se jedná o politickou zakázku, ale to jsem naprosto přesvědčená, že se jedná o politickou zakázku, tak se nějak ohrazovali, ne, že to není politická zakázka, že chtějí jenom prostě dokázat, že takto se nemůže prostě člověk chovat na sociálních sítích. Sociální sítě jsou sociální sítě, to by si měl každý uvědomit. Není tam žádné pravidlo nebo nějaký zákon, že nesmíš sdílet něco a podobně. Jo, já kdyby měla žalovat absolutně každého, kdo na sociálních sítích o mě zveřejní nějakou prasárnu, tak nedělám 24 hodin nic jiného. Jo, to znamená, že já jsem očekávala už z toho titulu, že je to politik. Politik přece musí snést více než běžný občan. Na politika je vyvíjený tlak ze strany veřejnosti. Takže jestliže na to nemám, tak tu politiku dělat nemůžu. Nemůžu očekávat, že mě všichni budou milovat a obdivovat. To vůbec, jo. A už vůbec ne, to nemůžu očekávat, případně jsem politik pirátské strany, která tady dělá jedno svinstvo za druhým. Takže to si myslím, že by měl být připravený na to, že nějaký tlak tam je. Nicméně já si nejsem vědoma toho, že bych ten tlak zrovna teda vyvíjela já sama za sebe, protože jsem si fakt dovolila sdílet jenom informaci, která mě osobně jako člověka docela zaujala. A tím to jako pro mě skončilo. Já v tom nevidím žádný příběh. Jsou privilegovaní politici, kteří mohou věšet třeba ruského ministra zahraničí Sergeje Lavrova, jako je třeba Pavel Novotný, který se vyjádřil něco v tomto smyslu. To je
samozřejmě jedna věc. Druhá věc je tohle. Ty si tedy potom, co ti poslankyně Olga Richterová sdělila, že tento výrok byl nepravdivý, daný status ze sociálních sítě stáhla, nicméně další tisíce lidí to sdílelo dál. Ty čeští piráti už neoslovili. Oslovili pouze tebe. Tak proč myslíš, že čeští piráti oslovili právě pouze zrovna tebe? Jak si to vysvětluješ? Ty jsi s nimi vedla samozřejmě i předchozí spory, sdílela si informace, sdílela si i předtím. To znamená, že v podstatě to byla jakási gradace nebo eskalace jejich animozity nebo antipatie vůči tobě. Určitě. Já ještě bych chtěla jen tomu Novotnému, nepleťme si politiky a politikaře. Jo. Novotný má do politika hodně daleko, to bych asi jako zdůraznila. Co se týká vlastně těch pirátů, tak tam si myslím, že jsem jim pravděpodobně nepohodlná, protože já se s tím moc nemažu. Jako jo. A samozřejmě, pokud si ty informace zjistím a ověřím, natočila jsem video, proč se dostali piráti do parlamentu, za jakým účelem, proč tam jsou. A to jsou všechny věci, které pochopitelně oni nepotřebují. Oni nepotřebují lidi, kteří budou dávat veřejnosti informace o tom, co jsou zač, protože oni se tady budovali zpočátku vlastně těch pirátů image takových rebelů, což mi v podstatě bylo i sympatické. Jo? Když začínali, jsem říkala, ale jo, možná, že to potřebuje tady trošku jakože mladý vítr, trošinku prostě závan do té politické scény, která je tak zkostnatělá a nudná a nezajímavá, že opravdu to běžného člověka nebo běžného občana vůbec nezajímá. Nicméně to, co se z toho potom vykulminovalo, je pro nás všechny obrovský problém. Na ten je třeba poukázat a to já pochopitelně dělám. Takže si myslím, že je to taková jakože přirozená asi odezva z jejich strany vůči mně a předpokládám, že to nebude asi první odezva ani poslední. No. Ty jsi si tedy vyjasnila pozici místopředsedkyně Pirátů Olgy Richterové, stáhla si ten příspěvek o jejím údajném výroku, který kromě tebe sdílelo tisíce dalších lidí. Nicméně si vydala dopis na sociální síti, ve kterém si se k tomuto incidentu vrátila. Co si v tom veřejném dopise uvedla? Já jsem tam uvedla dost zásadní věci z mého pohledu. Já jsem teda publikovala na rukojmí článek, teď už to má dnešní hodině skoro nějaký 12 000 zhlédnutí. Sdíleli to i další servery, takže předpokládám, že to bude mít mnohem větší sledovanost, což já potřebuji v této kauze, protože lidi by si měli uvědomit, o čem ten problém celý je. A víceméně jsem se tam vyjádřila tak nějak jakože subjektivně, jaké mám z toho ze všeho pocity, jaké mám pocity z pirátské strany, jaké mám pocity z této kauzy, co si o nich myslím. A toto jsem vlastně zveřejnila jako takový otevřený dopis paní Richterové. Já jsem každopádně s ní nekomunikovala předtím, na ten Messenger jsem nereagovala, pouze jsem to stáhla, neodpovídala jsem mi nějak, takže jsem to udělala potom touto veřejnou formou. Pojďme se podívat právě na to trestní oznámení, které na tebe podala Česká pirátská strana. Na čem konkrétně bylo to trestní oznámení pirátů vůči tobě postavené? Protože ty si přímo komunikovala s žalující stranou, řekněme, které si vyšla vstříc odstraněním toho stavu, ve kterém byl citovaný její údajný výrok. Přesto na tebe podali trestní oznámení, z čeho konkrétně tě tedy viní? Co tam je psáno? Tak to bude teď hodně pikantní, protože když jsem se dostavila teda na kriminální policii, tak pan policista mi teda obeznámil jako s tím řádem a tak dále, že jo. Následně mi teda sdělil, že tato záležitost z jeho pohledu už od toho prvopočátku vůbec nenaplňovala skutkovou podstatu nějakého trestného činu. To je důležitá věc. Jenomže on to teda jakože smetl ze stolu, nebude se to řešit, protože nenalezl tam vůbec důvod cokoliv s tím případem prostě dělat. Jenomže mu to vrátil pan zástupce Černý zpátky na stůl s tím, že se to teda prošetřovat bude. S tím, že se na ten případ musí podívat znovu, nějak do hloubky, jo, znovu to prošetřit. No tak teda pan kriminální policista prošetřoval, ale pořád jako nikomu není jasné, co se tady vyšetřuje, když vlastně o nic nejde. Jo. Takže už tady to vrácení na stůl zpátky policii mě přesvědčilo o tom, že tady fakt jedná jako o politickou zakázku, nic víc. Tak to je zajímavé. My jsme si pověděli, jakou advokátní kancelář si Piráti najali prostřednictvím, které na tebe to trestní oznámení podali. Jedná se o advokátní kancelář Filip Hajný. Co tady stálo v tom obvinění, v podstatě z čeho konkrétně oni tě obvinují, abychom se vrátili k té původní otázce tady. Za sdílení informace na sociální síti, nebo co tam je přímo psáno v tom trestním oznámení, by mě zajímalo, jo? No, tak v tom trestním oznámení vlastně psáno, že jsem šířila nepravdivé informace vůči paní Richterové, to bylo tak asi jako všechno. Takže to je ta skutková podstata v podstatě. Pro mě osobně to žádná skutková podstata není, pro mě to je absolutní ztráta času pro všechny strany. Ale... A možná to třeba předají jinému vyšetřovateli, který bude vstřícnější vůči tomuto zájmu, to uvidíme. To bude asi jedno z řešení, taky si myslím. Jaká kriminálka to dostala na stůl, kdo oznámení vyšetřuje, to znamená Praha, ano? Ano.
Jak probíhala tvá první komunikace s vyšetřovatelem, který má případ na starosti? Kontaktoval tě telefonicky. Co tě v prvním okamžiku napadlo po jeho sdělení, že na tebe Piráti podali trestní oznámení, a to právě v Praze, ve které vedou koalici právě Piráti v čele s primátorem Zdeňkem Hřibem? Ty jsi to vůbec netušila, že něco k něčemu takovému dojde? Co byla tvé, řekněme, první myšlenky, když jsi se dozvěděla, když ti zavolal vyšetřovatel? No, upřímně jsem si opravdu myslela, že k tomu nedojde z toho důvodu, že tyhle ty výhrůžky na sociálních sítích vůči mě jsou naprosto běžné. Jo? Je to takový jako denní chleba, takže já už to víceméně přehlížím. Stejně jako přehlížím všechno, co je tam negativní vůči mě, protože kdybych měla opravdu jít nějak do hloubky a veškeré ty vulgarizmy a videa a fotky a všechno nějakým způsobem řešit, tak fakt jako trávím život u soudu a to není smysl mého života. Nicméně napadlo mě jako první to, co jsem říkala na začátku, že se prostě jedná o politickou objednávku a zatím si budu stát, to jsem přesvědčena. To znamená, že člověk sám o sobě, právě protože ten slušný, řekněme spořádaný, tak se nesoudí a nechává to plavat. Ovšem jiní tak slušní nejsou a právě ty soudy využívají jako jednu z možností represe k tomu, aby dosáhli svých cílů a v podstatě své propagandy nebo marketingu nebo PR, nebo jak bychom to mohli nazývat. To znamená, že člověk sám o sobě nikoho nesoudí, i když by stokrát měl větší, řekněme, oporu v rámci toho, co je o něm šířeno, sdíleno na sociálních sítích, jako si právě ty třeba. Ale druhá strana prostě takové skrupule nemá. Máš pocit tedy, že jde o pouhou schodu náhod, nebo pojímáš podezření na politickou objednávku? To už jsme si v podstatě řekli, že to vyšetřuje zrovna pražská kriminálka. Kdy proběhl ten první výslech a jaké otázky ti vyšetřovatel kladl? Probíhalo všechno, myslíš, jako podle tebe korektně, nebo si měla spolu s tvým advokátem pocit snahy zahnat tě do kouta návodnými otázkami ze strany policie? Ty si absolvovala pouze první výslech zatím. Jo, absolvovala jsem teda první výslech a musím říct, že probíhala naprosto korektně. Jo, určitě tam nebyly žádné zavádějící nebo navádějící otázky, to v žádném případě. Dostávala jsem otázky, které jsem očekávala, že dostávat k tomuto tématu budu, a nemůžu vytknout při tom jednání ze strany policie vůbec nic. Ptali se tě tedy věcně, jak tu situaci vidíš. V jaké fázi vyšetřování se tento případ nachází nyní? Jaký bude probíhat další postup? Sdělili ti něco, jakým způsobem se to bude prošetřovat dál? To nevím. Jako já předpokládám, že asi po mém výslechu ty materiály putovaly zpátky ke státnímu zástupci, který to nějakým způsobem asi vyhodnotí sám a potom se uvidí, jak to bude pokračovat nebo nebude pokračovat. Ale z toho, co se tam sdělila, tak jako opravdu si neumím představit, to by musel vyloženě asi vařit z vody, anebo prostě nevím, nějak veřejně pranýřovat jako ustrašující případ, aby si lidi dávali pozor a na Piráty už nevydali jedinou zmínku. Já jsem se teda ještě každopádně chtěla vrátit k tomu, jak si říkal, že by se člověk třeba soudil s něma a tak dále. Jo. Vem si to, že já kdyby šla do nějakého takového boje třeba s Piráty, tak prosoudím třeba půl mega, jako úplně v pohodě. Jasně. Jo. A Piráti se tady toto všechno nechávají platit ze státní kasy, že jo. Takže to je takový ten nerovný boj proti těm politikům, že za prvé mají imunitu, za druhé se můžou za tvoje peníze, které ty jim jako daňový poplatník platíš, soudit. A ty jako běžný občan nemáš ani imunitu, a jestli se chceš soudit, tak za svoje vlastní peníze. Tak potom je tam ta váha, jako jestli si prostě rozmyslíš, že si do toho půjdeš nebo nepůjdeš, že jo. Samozřejmě, že já předpokládám, že s tou činností, kterou dělám, jsem pro ně na hraně a může se stát, že opravdu třeba jako Bělobrádek, že jo, jak proběhla ta kauza s Bělobrádkem, kdy prohlásil, že by se české ženy v rámci navýšení populace měly podvolit muslimským imigrantům, tak to jsem teda jako vybuchla totálně, že to jsem si říkala, tak to si nemůže snad dovolit. A na základě toho videa, které jsem natočila, které mělo mžiku nějakých 500 000 zhlédnutí, tak na základě toho nám je taky Bělobrádek podal trestní oznámení prostřednictvím americké advokátní kanceláře, to jsme řešili, že jo. Jenomže to potom stáhnul. Já jsem teda veřejně řekla, že se neomluvím ani jemu, ani jeho ženě, že kdo by se měl omlouvat, je Bělobrádek, a ticho po pěšině. Jo, takže mi tak přijde, jako že prostě oni udělají bububu, chtějí nějakým způsobem ty lidi zastrašit, řeknou si OK, uděláme to prostřednictvím třeba nejlízkové, jo, aby si potom třeba běžný občan jako rozmyslel, hele, ježiš, to je o Pirátech, no tak to já raději stahovat nebudu, nebo to nebudu sdílet, protože ono tu lískovou taky jako teďka za to popotahují. Jako pro boha lidi hlavně tohle nedělejte, jo? Protože v případě, že se začnete bát a budete nějakým způsobem vystrašení z toho, že sdílnete o někom nějaký článek a že vás za to budou popotahovat, tak jako ty sociální sítě rovnou můžete úplně zavřít, jo? To by nemělo vůbec žádný smysl. Nemluvím o tom, že
jako pořád tady stát platí nějaké zákony v České republice. Jako dobrý, co si o tom myslíme, o zákony v České republice, o tom, jak jsou flexibilní a jakým způsobem se využívají, je strana jedna, ale druhá strana je ta, že pořád tady nějaké jsou a můžeme se o ně přece ještě opírat. Jako jo. Nevím, jak dlouho, ale snad ještě můžeme. Myslíš, že si díky tomuto trestnímu oznámení chce spíše místo předsedkyně Pirátů Olga Richtrová, kterou do té doby skoro nikdo neznal, jak si sama uvedla, dělat PR-ko postavené na domnělém ubližování její osobě a umělé vytváření oběti tak, aby ji ostatní litovali, a tím si ve výsledku chce nahnat laciné politické body pro sebe i pro Piráty. PR nebo marketing. Jednoduše nejde tak ani úplně o tebe, ale spíš o prostředek, jak na sebe může Olga Richtrová upoutat mediální pozornost. No, tak to si 100% myslím. Teda to si na to kapnu dobře, protože o nic jiného nejde, protože bezprostředně na to, když jsem to sdílela, tak začala Olga Richtrová sdílet na svém Facebooku, jak ona je matka dvou dětí, jo, a jak prostě to je strašné, co ta Nela Lísková udělala, a jak někde ve Velké Británii mal zastřelili nebo zastřelili nějakou poslankyni. Jo. Ona to v podstatě otočila úplně jiným směrem. A ve výsledku to mělo vyznít tak, že já jsem nějakým způsobem proti Olze Richterové, která upřímně řečeno je mi naprosto volná a vůbec mě ten člověk nezajímá. A že ohrožuju snad její život, život její rodiny, pro Boha jedním článkem nebo jedním sdílením, které víceméně dementovala, a když se mi vyhověla a stáhla jsem to z Facebooku, jako ano, je to divadlo, nic víc, jenom divadlo pro získání politických bodů, a z pozice ženy a matky si myslím, že to nějakým způsobem rozehrála, ale podle mě jako dost amatérsky a špatně. Možná ještě další rozměr té kauzy mě teď napadlo. Myslíš, že záměrné nafukování a trestní oznámení Pirátů na tebe, že tím vším Piráti sledují cíl, a to vložit novou munici do rukou jejich europoslanců, to znamená Markétě Gregorové a Marcelu Kolajovi, aby si v Bruselu vytvořili jméno, jak hrdině a udatně bojují proti fake news, hoaxům a dezinformacím takzvaným, a tím získali nedomnělé vážnosti a kreditu v těchto bruselských kruzích. Jednoduše snaha se v Bruselu takzvaně ukázat, zavděčit, a ty máš posloužit jako prostředek k dosažení těchto jejich cílů. Možná ještě to je i další rozměr na té, řekněme, mezinárodní úrovni. Ne, tak to je docela logická myšlenka, to, co říkáš, protože ono to tak bude. Nicméně, pokud chce někdo bojovat proti fake news, ok, jako, ale nemůže je sám sdílet, jo, nemůže mít prostě výroky, které nějakým způsobem veřejně řekne a pak je dementuje s tím, že on to nikdy neřekl, že tohle nemyslel, jo, což je Piráti dělají dnes a denně. Oni vypotí prostě veřejně nějaký absolutní nesmysl. Člověk se popadá doma za hlavu, když to prostě vidí. A potom řeknou, no ale to takhle nebylo, ti novináři to převrátili, my jsme to takhle nemysleli, to není pravda, jo. Tak jako, jak potom chtějí získat nějaké plusové body, jak chtějí nějakým způsobem být důvěryhodní pro veřejnost, když se chovají prostě jako nevyzrála malá děcka, jako jo. To znamená screenovat, to je asi jediná rada. Nicméně, abychom si to shrnuli, ty si tedy sdílela zprávu jako tisíce dalších lidí o údajném výroku místopředsedkyně České strany Pirátů Olze Richtrové, sestře pirátského poslance Mikuláše Ferjenčíka, která měla prohlásit, že chtějí nabídnout byty pro migranty. To se ukázalo jako hoax, což potvrdila sama Olga Richtrová. Následně si stav stáhla z internetu po předchozí dohodě s ní. Nicméně i přes tento tvůj konstruktivní vstřícný přístup na tebe Piráti podali trestní oznámení za šíření dezinformace. Jde podle tebe tedy o politickou mstu, protože ty si Piráty tvrdě kritizovala dlouhodobě i předtím, proto hledali jakoukoliv záminku, aby ti to takzvaně nasolili a spočítali. Toto trestní oznámení je unikátní i tím, že kruhy pravdolásky začínají podávat trestní oznámení za přejaté sdílené informace. To znamená, že člověk nemusí být ani tím primárním zdrojem, který tu informaci vytvořil, pouze ji sdílí a už to stačí, aby bylo podané trestní oznámení, ale také podávají trestní oznámení dokonce i když tutéž zprávu sdílí tisíce dalších osob. Oni si vyberou, vyzobnou, vyselektují, vyfiltrují jednu osobnost, jednu, dvě lidi, na které to trestní oznámení podají. Možná bychom to měli vnímat jako jaksi skrytý latentní politický teror, abychom se začali bát dokonce i sdílet nějaké zprávy, abychom se náhodou nestali obětí mstivých skupin pravdolásky. To je právě ten další rozměr té kauzy. V podstatě se nejedná pouze o jaksi individuální záležitost, ale může se rozhodnout dříve či později každého z nás, protože všichni, každý z nás něco sdílí. No, tak to je sice všechno pravda, co říká.
říkáš, ale v tom případě, jaký je potom smysl sociálních sítí? V tom případě je Facebook i sám proti sobě, protože hodně lidí ztratí. A samozřejmě, že Facebook potřebuje mít co nejširší základnu, protože z toho žije. Takže víceméně nechápu potom, proč ty lidi takhle navzájem štvou proti sobě a nechají tam prostě volnou půdu prostě pro působení různých názorů. Samozřejmě měla by platit nějaká pravidla v rámci nějaké slušnosti a slušné diskuze. Já jsem naprosto vykolejená vždycky z toho, když tam někdo píše nějaké vulgarity, ať už je to člověk, který třeba sdílí moje postoje nebo opačná strana, ale to prostě do, aspoň minimálně na můj Facebook nepatří. Veškeré vulgární komentáře mažu, vždycky. Ale to je tak asi všechno, jako jo, jinak bych tam nechala lidem prostě prostor pro vyjádření svých osobních názorů, protože přece o tom to celé je, proto snad ty sociální sítě mimochodem vznikly, jako jo. Aby jsi tam mohl napsat, co si o tom myslíš, někdo ti to mohl vyvrátit, v případě poučit, v případě si z toho potom vyšel třeba s nějakým novým názorem, který tě třeba zaujal, ale prostě štvat ty lidi navzájem proti sobě, hnát je do nějaké úplně úzkosti a strachu, abych náhodou nepřezdílel ještě přes někoho něco, za co potom budu popotahován, no tak to už je úplně jako o ničem, že jo, to vůbec nechápu potom, proč ten Facebook nezavřou úplně. Možná to také můžeme vnímat jako pokusný balonek, který Piráti vypustili do společnosti, aby si vyzkoušeli a ověřili reakce ostatních lidí, jak budou reagovat, ale hlavně české justice, jak vysoce je jim nakloněná. Jaký myslíš, že mají Piráti vztah s policií nebo se zpravodajskými službami? Protože na veřejnost unikly informace o tom, že před eurovolbami 2019 spolupracovali Piráti, nebo takto spolupracoval podplukovník Národní centrály proti organizovanému zločinu NCOZ Jan Šmíd z Piráty. Dokonce tuto záležitost probíral sněmovní bezpečnostní výbor. Piráti to ale dementovali tvrzením, že tyto formy spolupráce jsou podle nich standardní u všech politických stran. Ovšem nedoplnili jména a strany, u kterých je to tak běžné, když je to tady tak běžné a obvyklé. Myslíš, že někteří operativci nebo policisté mohou tímto způsobem Piráty směrovat na jejich tvrdé odpůrce, na které oni sami nemohou, myslím, politicky nemohou? Jediné, s čím bych s Piráty v tomto smyslu souhlasila, je to, že je to naprosto v politice běžné. To je pravda. V politice jsou tyto praktiky absolutně standardní. Bohužel Piráti prostě měli smůlu, že zrovna u nich to vyplulo nějakým způsobem na povrch, tak se k tomu museli nějak postavit. Ale vůbec nepochybuji o té součinnosti tajných služeb, politiky, politických stran a o tom, že se tam prostě dějí zákulisní věci, o kterých běžný občan vůbec ani se neumí představit, jako jo, ani v nejmenším měřítku se neumí představit, jaký to má třeba potom dlouhodobý vliv na určité věci. Ale to je hold politika, jako jo, ale samozřejmě, že asi jim nebylo příjemné, když se tyto informace dostaly na veřejnost a nebudou asi přiznávat, ano, je to tak, pracujeme s tajnými službami, jo, pracuje pro nás pan Šmíd a podobně, jo. To by asi se minulo trošku účinkem, no. Jan Šmíd se sice zabývá finanční kriminalitou, Pirátům prý pomáhal s legislativou, ale byl zvolený jako nestraník do děčínského zastupitelstva, takže v jeho působení určitě nehledejme tyto záměry, nicméně nám to jenom dává nahlédnout na takové ty zvláštní nadstandardní vztahy některých Pirátů a potažmo i některých politiků s některými operativci z pravodajských služeb nebo policisty. To jenom tak na závěr. Můžeme prohlásit, že tato kauza, pokud ji dostatečně nenazdílíme, se postupně může začít týkat opravdu každého z nás, abychom se za chvíli báli cokoliv sdílet, aby to náhodou sám autor po nějaké době neoznačil za hoax a my jsme byli tím pádem vystaveni riziku trestního postihu. Takže jakási nejistota, vákuum, rozostření hranice svobody slova, názoru, projevu a navíc samotné sdílení informací nebo zpráv, kterých nejsme autorem, tak i za to na nás, kdo si může podat trestní oznámení, jak jsme toho svědky. Takže můžeme to považovat skutečně za nástup politického teroru těchto kruhů. Závěrem tohoto tématu. Taky to tak vidím, bohužel. No. Smyčka se utahuje a běžný občan může čím dál míň, což je jako opravdu jako do budoucna strašný výhled, protože když si vezmeš, že doslova a do písmene začínají nahlas říkat drž hubu a krok, pracuj na nás, ať si můžeme užívat toho na standardního života v politice, a běžné občany berou úplně na hůl a vůbec si neberou vážně, nerespektujou, tak jako vyhlídka nic moc příznivá. No. My budeme celou situaci na Svobodném vysílači pečlivě a důkladně sledovat tvým prostřednictvím a informovat naše posluchače o dalším vývoji této kauzy s tím, že i klidně Pirátům poskytneme naší vysílací platformu k jejich vyjádření. Rozhodně se tomu nebráníme, nemáme nic proti tomu, chceme informovat a sami posluchači, ať si utvoří vlastní názor, kdo na této straně tahá za kratší nebo delší konec. Takže to by bylo v rámci tohoto tématu. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek, naším hostem je Nela
Lisková. Po písničce se vrhneme na další téma. Hezký večer. Nela Lisková je hostem na Svobodném vysílači. Posloucháte programy, které vysíláme právě teď. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a my postupujeme k dalšímu tématu. To by bylo tady k této části našeho rozhovoru. Pojďme se podívat na turbulentní vývoj v rámci přeskupování a vnitřních poměrů Národní domobrany. Ty jsi stála u zrodu a vzniku Národní domobrany, jsi spoluzakladatelkou tohoto spolku spolu s Markem Obrtelem. Co se ovšem nestalo? V sobotu 15. února proběhla pražská schůze jednotlivých krajských velitelů domobran na Praze 9, kde se mělo jednat o tvém vyloučení. Na začátku bych se tě zeptal, protože ty jsi jednou z členek Rady Národní domobrany, což představuje vrcholný orgán spolku s rozhodujícími pravomocemi. Obdržela jsi pozvánku na tento pražský sobotní sjezd, na kterém se mělo jednat o tvém vyloučení oficiální cestou? Ne, neobdržela jsem pozvánku. Vůbec nevím prostě, jak to mám. Jako členka Rady Národní domobrany jsem neobdržela pozvánku? Ano, přesně, jako členka Národní domobrany jsem neobdržela pozvánku. Byť na to můj kolega, taky člen Rady Národní domobrany, pan Konečný, poukazoval a žádal výslovně Marka Obrtela, aby mi pozvánku zaslal, tak tento takto neučinil. A já jsem se potom vlastně z různých zdrojů ze stran domobranců napříč celou Českou republikou dozvěděla, že za tím pučem, teda jako v úzovkách pučem proti mně, je pan Jiří Leština, Vladimír Essentier, Marek Babuška, Tomáš Král a Aleš Schwab, kteří se vyjádřili údajně, teda já jsem u toho nebyla, takže samozřejmě jako třeba... My na tebe nepodali trestní oznámení jako Piráti, jo? No, tak... Víš nějaké výroky třeba. Já myslím, že to další už by taky zvládla. Ono to nebude první ani poslední. Ale údajně se měli vyjádřit to smyslu, že spolupracují nějakým způsobem s SPD a bylo jim přislíbeno, že se dostanou na kandidátky SPD v případě, že se zbaví Lískové z Národní domobrany. To je tak k dokreslení této situace asi vše, co teď mohu říct. Je to paradoxní, že zrovna tito pánové se nějakým způsobem přilepili na Národní domobranu nedávno. Asi pravděpodobně vycítili, že vzhledem k tomu, že Národní domobrana je pojem, takže tam bude možnost třeba nějakého kariérního růstu. No tak se toho snaží logicky využít. No to je asi všechno. Ty tedy tvrdíš, že čeští velitelé jednotlivých krajských domobran, speciálně tedy čeští, nikoli ti moravští, protože jsem zaslechl, co si o brněnské Národní domobraně, která má vydávat prohlášení nesouhlasící právě s tímto postupem českých velitelů. To znamená, že ty tvrdíš, že čeští velitelé národních domobran nebo jednotlivých krajských národních domobran měli iniciovat zákulisní dohody s hnutím SPD o spolupráci domobrany s SPD výměnou za svá umístění na kandidátky v krajských volbách 2020, buď jak přímo pod SPD nebo jako nezávislý za podpory SPD, že to jim bylo přislíbeno, to tvrdíš? Toto mi bylo sděleno. Netvrdím to, protože tuto informaci samozřejmě nemám nějakým způsobem z vlastní zkušenosti potvrzenou, nicméně takto mi tato situace byla vysvětlena a dává to docela jako logický obraz celé té věci. Hmm. Jak se stavíš k prohlášení Marka Obrtela vzhledem k zákonu nakládání se zbraněmi, o kterém proběhla značná a řekněme emotivně vypjatá diskuze na mnohých serverech? V podstatě se lidé rozdělili na dva tábory, dokonce Václav Klaus mladší z Trikolory, jejich specialisté na evropské právo objevili vlastně, že tento zákon nemusí být implementovaný do české legislativy Janem Hamáčkem a připomínkovaným BIS, protože národní obranu si každá země může zabezpečovat samostatně podle těchto smluv, základních smluv s Evropskou unií a také o fungování Evropské unie. To znamená, že tyto smlouvy nám jasně říkají, že my nemusíme implementovat záležitosti ohledně zákonu nakládání se zbraněmi do české legislativy, protože tyto záležitosti si může každá strana, každá země, každý stát Evropské unie zajišťovat samostatně. Toto objevili specialisté na evropské právo Trikolory Václava Klause mladšího. Co říkáš v kontrastu s tím, nebo v přímé kontradikci s tím, na prohlášení jednoho z šéfů Národní domobrany Marka Obrtela, který se vyjádřil, že vlastně pokud tento zákon není schválený vládou, tak vlastně není třeba panikařit a není třeba nic dělat, pouze je nutné sledovat. Já považuji toto vyjádření Marka za docela nešťastné. Možná, že asi než se veřejně vyjádřil k tomuto tématu, tak si měl lépe prostudovat tyto smlouvy, popřípadě se poradit s nějakým expertem, který vlastně této problematice přímo holduje. A asi by pravděpodobně po získání bližších informací k této věci to vyjádření publikoval jinak. Teda doufám, že by ho teda publikoval jinak, že to nebyl
jistý alibismus. Nicméně já upřímně řečeno, co se týká těchto záležitostí, takhle, my jsme měli vlastně, nebo máme v Dobobraně ty sekce rozděleny, jo? Takže já víceméně, co se týká těchto, když to řeknu v úzovkách chlapských záležitostí, tak se k tomu asi až tak úplně vyjadřovat nebudu, protože to nejsou úplně moje body, ale každopádně, co se týká toho vyjádření, to jsem zaznamenala, následně jsem zaznamenala samozřejmě i výroky Václava Klause mladšího, které byly v naprostém kontrastu s Markem Obrtelem. Takže a podle mého úsudku, pochopitelně, jestliže na to má nějaké experty a zjistili, že Česká republika v podstatě v této kauze nemusí vůbec figurovat, že si Česká republika jednat jako stát samostatně, jenom dobře, no, já doufám teda, že politici k tomu takto přistoupí a nebudeme se muset nějak podvolovat iniciativně sami ze své vlastní iniciativy někomu, když to není v tomto případě třeba vůbec nutné. To znamená, že abychom přistoupili tedy zpětně k té sobotní schůzce nebo konferenci sjezdu jednotlivých krajských velitelů Národní domobrany, která se konala tady v sobotu 15. února. Tobě tady bylo řečeno, že SPD se kladla nějaké zvláštní podmínky pro bezproblémové navázání spolupráce s Národní domobranou a ty si měla představovat překážku pro jaksi slaďování narrativu nebo politik, ideí těchto dvou seskupení, to znamená Národní domobrany SPD. Tak to nějak, no, ano, takhle mi to bylo řečeno, no. Takže SPD si podle tvých slov vyměňovala tvé vyloučení z domobrany jako jedinou podmínku pro bezproblémové navázání spolupráce s domobranou. Ne podle mých slov, protože jsem u toho jednání nebyla, ale takto mi ty informace byly prezentovány. Tak to zní ta interpretace. Ano, tak to zní ta, přesně tak to zní ta interpretace v tom smyslu, že moje vyloučení, odstranění mě ze scény bylo prvotní podmínkou SPD. Nemůžu to potvrdit, protože samozřejmě, jak říkám, u těch jednání jsem nebyla. Nicméně další kroky k tomu jsou docela zvláštní, protože kdyby asi měli čisté svědomí kolegové z Národní domobrany, tak mě na to jednání pozvou, to za prvé, a za druhé bychom si to asi říkali normálně, vyříkali normálně do očí. Je to takové zvláštní, no, ty pocity z toho teď, protože na jedné straně jsou tady informace, které člověk může vnímat jako zavádějící, na druhou stranu se to potvrdí tím, že mě nepozvali na tak důležité jednání. Minimálně oficiální pozvánku, oficiální cestou si neobdržela? Ne, ani oficiální, ani neoficiální cestou, prostě vůbec nic. Proč, co proti tobě SPD může mít za výhrady? Vedla jsi s nimi v minulosti nějaký osobní spor nebo se obávají tvého nezávislého samostatného politického myšlení a kritiky současného politického establishmentu? Vždyť přece jejich terčem kritiky jsou ty též cíle jako tvé, nebo ne? Já pořád nechápu, co proti tobě mohou mít SPD. Pokud ano, je to tedy pravda, ty informace. Ano, když se na to díváš takhle zpozdálí, tak pochopitelně jedeme nějakou jednu cestu. Jo, máme tady prostě stejné myšlenky, stejné potřeby se vyjadřit k určitým tématům naprosto totožně a především se to samozřejmě jedná imigrační politiky, sociální politiky, jedná se samozřejmě o celkovou politickou scénu, jakým způsobem funguje nebo nefunguje. Na druhé straně je tady z minulosti jistá záležitost a to se týká Donbasu, protože v podstatě já, když jsem v roce 2015 odcestovala do Doněcké lidové republiky a přiletěla jsem zpátky s tím, že jsem požádala Tomia Okamuru, aby se mnou otevřel tu tématiku války v Donbase, že ji vlastně jako Česká republika financujeme, že ji financujeme nedobrovolně jako rukojmí z našich daní a že je potřeba poukázat na to, že za naše, moje, tvoje, kohokoliv peníze se tam zabíjejí děti, tak to mi Okamura to odmítil, řekl, že s tímto tématem nechce mít nikdy nic společného, už se k tomu vyjadřovat nebude. A tím pádem jsem mu teda řekla, OK, dobře, takže vy pro mě nebudete partner pro spolupráci. Já potřebuju opravdu vedle sebe rovného, čestného chlapa, který mě kdykoliv v jakékoliv situaci podpoří. A ne, že bude utíkat od tak závažného tématu, protože já jsem byl vlastně první, kdo tady toto téma v České republice otevřel. Do té doby vlastně v České republice nikdo nic o nějaké Doněcké republice nebo Donbasu nevěděl, že jo. To znamená, že takové to bylo v podstatě zákulisí v roce 2015 a myslíš, že od té doby se může jaksi formovat nebo datovat nebo táhnout určitá animozita ze strany šéfa SPD Tomio Okamury vůči tvé osobě? Je to docela jako přirozené, asi ano, asi to je tady tím, protože víceméně mě
požádal Tomio Okamura, abych mu dělala krajskou koordinátorku, tehdy ještě v Moravskoslezském kraji. A na základě toho, že jsme se nepohodli teda... To znamená ještě před nástupem Lubomíra Volného tedy. Ano, před nástupem pana Volného. A v podstatě na základě toho, že jsme se nezhodli v pro mě velice zásadním tématu, jako je osvětlení situace v Donbase a o tom, a vlastně mým cílem bylo, aby Česká republika se distancovala od tohoto konfliktu a nepodporovala ho finančně a nebo těžkými zbraněmi, které vlastně se vyváží letouny MRIA z Mošnovského letiště a těžká technika, která se vyváží přímo na Ukrajinu. Nechtěl to řešit, Tomio Okamura neměl k tomu prostě co říct, neměl zájem to veřejně to téma rozvířit, což si myslím paradoxně, že by mohlo přinést plusové body, protože asi běžný občan, když slyší politika, který se staví proti válce, proti zabíjení civilistů, tak nemůže absolutně z morálního hlediska zaváhat a nepodpořit ho. Ale nechtěl to prostě řešit a já jsem potom následně odmítla spolupráci, protože pro mě to bylo opravdu zásadní téma. Když lehce poodstoupíme, v zápětí se samozřejmě k tomu tématu vrátíme v rámci té hlavní linie rozhovoru nebo druhé části rozhovoru, který spolu vedeme. Z Mošnovského letiště ano, odlétala letadla MRIA do Ukrajiny nebo na Ukrajinu vozící zbraně, jsou tu taková podezření nebo takové spekulace. Nicméně, co říkáš na současné spekulace ohledně Mošnovského letiště, které se prý má uspůsobovat na americkou základnu, strategickou leteckou americkou základnu, která má být na severní Moravě a zvýšit tak, jak si prý sebevědomí podle Saši Vondry, podle Alexandra Vondry, novopečeného europoslance, dříve kauza Promopro a tak dále. Všichni si vybavujeme, co Alexandr Vondra je zač. Jakým způsobem by si nahlížela na tuto informaci? No, já bych určitě chtěla říct ještě k tomu předtím, že to není spekulace, co se týká těch letounů MRIA, protože z vojenského opravárenského závodu v Novém Jičíně se opravdu vozí těžká technika, která se následně letouny MRIA transportuje na Ukrajinu. To je dost podstatná věc. A druhá věc je, že pan Babiš tady toto tvrzení dementoval, že žádná základna v České republice přece nebude. Jo. Tak, nicméně moravskoslezský hejtman se vyjádřil v první chvíli úplně opačně. Ano, on se vyjádřil v první chvíli opačně a v druhé chvíli ho umravnili. Ale jak se říká, na každém sprochu pravdy je trochu, to znamená, jak tomuto tématu teďka zjišťují bližší informace. A určitě bychom o tom mohli následně udělat třeba nějaký další pořad, protože to bude velké téma. A v případě, že zjistíme, že se opravdu něco podobného chystá, tak se k tomu patřičným způsobem postavíme. No, já si myslím, že základna na to v České republice v žádném případě. Tedy podle tvého mínění, abychom se vrátili zpět k našemu tématu, dochází k politizaci národní domobrany, ale dokonce ke zgleichšaltování a mainstreamizaci tohoto spolku. Nahlížíš na to tímto způsobem? Já na to nahlížím samozřejmě tímto způsobem, protože všechny indicie a všechny informace, které k tomu doposud mám, tak to pouze a jen potvrzují. A já od začátku, když jsme založili Národní domobranu, tak jsem se distancovala od toho, když kolegové tvrdili, že jsme apolitická organizace. To je nesmysl. Jak může být Národní domobrana, když si bráníš své domovy, to může být apolitická organizace. Samozřejmě, že to není apolitická organizace. Co je dneska apolitického? I pejskaři jsou v podstatě politika, když to takhle vezme, že jo. Ano, samozřejmě. Ale vidím to prostě tak, že tam dochází k těmto praktikám, což mě osobně velice mrzí, protože jestliže třeba kolega Marek Obertel tvrdí, že jsme apolitická organizace a následně se za zády dalších kolegů vyjednává s různými politickými stranami o místech na kandidáce, tak to asi nebude úplně všechno v pořádku. A to, že mě třeba to, že mě nepozvali na tu schůzi, docela mrzí, protože jsem tam mezi nima jediná žena. A jestli chlapi nemají opravdu, nechci říct teda koule, ale musím tady vlastně říct koule na to, aby jsme si naproti sobě vzájemně sedli a podívali se do očí a řekli si, jak to teda máme vzájemně, tak je to škoda, no, protože takhle se pracovat opravdu nedá. Mají svalnatí a nabušení chlapy v maskáčích. No, takový takové strach. Máme, já nevím, teda já jsem tam nikdy takového neviděla svalnatého. No, možná právě ne na těch sjezdech, ale mimo ně. Aha. Mají takový chlapy strach z ženy, která si nebere servítky a neobává se jít do střetu s vrcholovými politickými představiteli České republiky, protože to se mně zdá v celku nelogické. Oni z tebe mají strach? Nebo to by mě hodně mrzelo. Proč ty si ta překážka? Jak se? No, nevím, jako mě by to hodně mrzelo, kdyby se měli strach, protože já si myslím, že pořád prostě jednám nějak jakože normálně, jo. Mě to, co dělám, nepřijde vůbec.
nějak hrdinské nebo odvážné. Já prostě normálně sděluju veřejně svůj názor na určitá témata, jako samozřejmě, že jsou politická, někdy i nepolitická. A já tady toto vůbec nevidím jako podnět k tomu, aby měl sem někdokoliv strach. V podstatě i ti politici by se k tomu měli postavit nějak a řekli, říct třeba dobře, tak jako Nehalísková na sociálních sítích sdělila to a to, tak pojďme se o tom třeba pobavit v nějakém rádiu nebo pojďme si o tom pohovořit. Jako když politika přece musí být o diskuzi, kompromisech, o tom umět si naslouchat vzájemně, to tady bohužel nefunguje. Ono to nefunguje ani v civilním životě, když to sleduješ teď momentálně, že jo, a nefunguje to v podstatě ani v tom politickém životě a je to velká škoda, protože když spolu lidi nekomunikují, tak se zakládají na větších a větších problémech. Znamená, že sedí v zákopech, v podstatě na sebe střílí kulomety nebo míří na sebe kulomety. Hlavně je to taková ta tichá válka, ta je nejvíc nebezpečná, jo, že jeden si myslí to, druhý si myslí to, oba si myslí úplnou blbost a je to škoda, jo. Takže já zastávám takový ten názor, že když mě někdo něčím naštve nebo prostě potřebuju někomu něco říct, tak jdu za tím konkrétním člověkem, neřeším to s nikým jiným, koho se to netýká, řeším to vždycky s tím konkrétním člověkem a takový můj životní postoj k těmto věcem. Pokud bys případně z Národní demobrany nebyla vyloučená a přesto ty si vlastně do pozvánku na sobotní shromáždění nebo sjezd jednotlivých krajských velitelů Národní demobrany neobdržela, nedostala oficiální ani neoficiální cestou, zvažovala by si i tak nadále své setrvání v Národní demobraně za takových podmínek zacházení s tebou? Podívej, já ti to řeknu asi takhle. V podstatě, ať byly v jakékoliv organizaci, jsou samozřejmě nějaké problémy. Je to normální, pracuješ s lidma, takže se setkáváš s problémy. Nicméně, já jsem nikdy žádné problémy veřejně neventilovala a až do této chvíle, kdy to fakt už vygradovalo v takovou záležitost, kterou si myslím, že je třeba nějakým způsobem veřejnosti osvětlit, což jsem udělala poprvé za 5 let, tak se k tomu nějakým způsobem veřejně vyjádřuju, protože už je to za hranou únosnosti, té míry únosnosti pro mě samotnou. Nicméně já tu myšlenku domobranectví budu podporovat pochopitelně vždycky. Bez ohledu na to, jestli budu v domobraně nebo nebudu v domobraně, je mi ta myšlenka blízká. Z toho důvodu jsme zakládali Národní domobranu, protože si myslím, že ji Česká republika potřebuje. A když vidíš třeba reakce nových politiků, tak si to uvědomují taky, což pro mě osobně je dost podstatná informace. A o mém setrvání v domobraně ti teď asi neřeknu nic víc. To znamená, že řekněme, tento spor vygradoval nebo byl součástí jakéhosi řetězce předchozích drobnějších sporů, které vyústily až v ten sobotní sjezd, na který si nebyla pozvaná. Nazvíme to takto kulantně, nebudeme specifikovat ty dřívější. Ne, já bych chtěla, aby to vyznělo tak, že tam jsou nějaké dlouhodobé spory nebo nějaké pnutí, protože pochopitelně v rámci větší organizace, kde se kumuluje větší množství lidí, máš vždycky nějaké záležitosti nebo rozdílné názory, které musíš zvládnout. No jasně, je. Ale to se týká jakékoliv větší organizace, ať je to politická, nepolitická. A to by u Národní domobrany být nemělo, protože tam vlastně by měl být jaksi jedno velení, protože Národní domobrana nemá přemýšlet v podstatě ti řadoví pěšáci, když to takto nazveme, ano. Možná lehce pejorativně, ale tam vlastně nic takového být nemá. V rámci ideí. To není tlachací spolek, že jo? To je vlastně spolek, který se má bránit. Přesně to definuješ a to je právě to, co asi já vidím jako největší problém. Protože Rada Národní domobrany je jednou Rada Národní domobrany a v případě, že my práskneme do stolu a řekneme, že tak to bude, tak prostě bude. My neseme tu plnou zodpovědnost. Nenese ji žádný řadový člen, nese ji Rada Národní domobrany. Já se veřejně vyjadřuju ke stanoviskům, já jdu z kůží na trh, to znamená, že jestliže mám nějaké stanovisko, na kterém si zakládám a na kterém trvám, tak si na něm prostě trvám přes veškeré možné protesty ostatních. Jako já samozřejmě, že je to i o kompromisu, musíš vyslechnout názory kolegů, ale stejně to konečné rozhodnutí potom dělá Rada Národní domobrany. To znamená, myslíš tedy závěrem, že část domobrany se přesouvá spíše do pozic politiky než domobrany, že to tyto dvě položky sloučit nejde? Tyto dvě položky by sloučit za určitých podmínek pochopitelně poli. Tak kdyby se spolupracovalo s politiky s nějakým smysluplným projektem. Tam to vidím jako opravdu docela i přínosné, protože víceméně bez té politické podpory tady neprosadíš vůbec nic, byť si nějaká amatérská organizace. Ale politizovat i v tom smyslu, že se budou vyměňovat šéfové domobrany za křesla běžných radových členů, mi přijde absolutně za prvé nedůstojné a za druhé nepřijatelné.
Hovoří Nela Lisková. Nela Lisková, na kterou čeští piráti podávají trestní oznámení za sdílený článek, který Nela Lisková dokonce stáhla po konverzaci se místopředsedkyní pirátů Olgou Richterovou, která ji poprosila, požádala o to, aby ten článek stáhla, ona ho stáhla a přesto na ní čeští piráti podávají trestní oznámení, ale také jsme se zaměřili na vnitřní poměry Národní domobrany a celkově pátá schůzka v sobotu 15. února, která proběhla a kde byla Nela Lisková vyloučená. To by bylo všechno. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Já ti, Neli, moc děkuju, že jsi k nám přišla, že jsme si mohli povídat o těchto věcech a budu se těšit třeba i na někdy příště. Já ti děkuju za pozvání a budu se určitě těšit na další setkání. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte buď na stránkách Svobodného vysílače, anebo zavítejte na můj YouTubeový kanál youtube.com/radio.sv/studio/tapinradio. Tady prosím klikněte na tlačítko v pravé horní části obrazovky, abyste se stali odběratelem tohoto kanálu a nezmeškali jste žádnou z premiér, kterou pro vás chystáme, kterou pro vás budeme na Svobodném vysílači vysílat. To by bylo všechno. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám příjemný a ničím nerušený poslech dalších pořadů a těším se s vámi opět příště. Naslyšenou, hezký zbytek večera. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.